Já mám pro vás připraveno téma sociální sítě a firemní zařízení. Ono už tady spousta z toho padlo i vlastně v té rovině té fyzické bezpečnosti, protože samozřejmě ta fyzická bezpečnost se propojuje i s tou oblastí security, což je teda ta oblast spíš zaměřená na tu kybernetickou bezpečnost jako takovou. Tím úvodem bych v podstatě já tady jenom zmínila pár takových těch zásadních věcí, což je právě ochrana firemních dat a osobních zařízení a politika BIOT, což určitě možná spousta z vašich organizací zná a dělá, ale přece jenom, protože si myslím, že opakování je matka moudrosti, tak určitě není nikdy špatně si prostě takové ty základní parametry a bezpečnostní pravidla zopakovat. Samozřejmě je velmi důležité mít neustále na paměti, že právě jako oblast kyberbezpečnosti a vůbec zabezpečení těch zařízení je průřezová disciplína, která vlastně začíná někde v té oblasti nejenom kybernetiky, ale i práva přechází až do té oblasti prostě soft skills a vzdělávání. A protože já teda pocházím z oblasti, kde se zabýváme hlavně tou oblastí jakoby prevence před kybernetickou kriminalitou a těmi tématy soft skills, tak ta moje přednáška dnes bude zaměřená spíše tímto směrem. Takže se budu spíš bavit o tom, jakým způsobem se na to dívat z nějakého psychosociálního pohledu, tak abychom se dostali do té fáze, kdy už na nás někdo jakoby útočí a vlastně dojde k té kybernetické kriminalitě. Tak to je jenom jakoby základem toho, co se vlastně můžete dozvědět v rámci tady té mé prezentace. Důležité je samozřejmě jasně si vydefinovat ty oblasti právě pomocí bezpečnostního checklistu. Jsem moc ráda za to, že jsem měla možnost vidět právě vaše grafy nebo v podstatě vaši analýzu toho, jakým způsobem v organizacích jsme na tom, nebo jako jste na tom. Myslím si, že ta data jakoby na počátek a na Českou republiku vlastně nejsou vůbec špatná, byť se na to dívám možná z trošku z jiného úhlu pohledu, ale samozřejmě tam vidíme i nějaké ty nedostatky, na kterých je pořád možno jako do budoucna pracovat, což je nějaká výzva. A v rámci přípustnosti zařízení v nějakých těch jakoby BIOT možnostech nebo nastavení je určitě velmi dobré právě vycházet už z toho, co máme, což tady bylo zmíněno, spousta organizací nemá třeba jakoby standardní pracovní možnost zařízení, ale používá vlastní osobní zařízení. A z toho vychází nějaký přístup, že jo? Přístup šitý na míru, nejlépe teda tailoring, který někde začíná a mohl by samozřejmě začínat nějaké té oblasti právě nějakého jenom scanningu nebo prostě penetračního testování, tak aby potom následně mohl být nastaven vhodně ten správný bezpečnostní perimetr dané infrastruktury. Ať se bavíme o té infrastruktuře jakoby individuální, to znamená jednotlivého pracovníka, a nebo potom přecházíme samozřejmě těm klíčovým parametrům té celkové klíčové infrastruktury, anebo potom samozřejmě si bavíme o nějakých segmentech či dodavatelském řetězci. Takže na tohle je všechno potřeba jakoby myslet, vlastně, kde nastavujeme, za jakých podmínek. Samozřejmě ty základní vstupní bezpečnostní požadavky v té obecné rovině jistě všichni jako znáte, ale zase budu opakovat, protože opakování nikdy není dost. Jako základem je určitě kvalitní zálohování. V současné době prostě zálohování na cloudy by měla být taková prostě nějaká vstupní možnost. Ne vždy to všude bývá, takže opakuju, šifrování dat je samozřejmě také velmi zásadní záležitost, silná hesla a přístupy vlastně k těm firemním sítím a aplikacím právě nějakým způsobem segmentované nebo oddělené od těch vlastních osobních zařízení. To by měl být prostě nějaký minimální bezpečnostní standard pro kvalitu vlastně nějakého provozu, i komfort a samozřejmě ty bezpečnostní parametry. Aktualizace, používání prostě příslušných aplikací, přístupy, připojení do firemní sítě samozřejmě. A pak to, co jsou vlastně takové ty záležitosti už nějaké naší vlastně osobní, že jo, digitální identity či digitální stopy, tak to je potom samozřejmě i nakládání s osobními daty a v pracovním procesu zase nakládání s daty uživatelů, to znamená jako oddělení nějakého pracovního e-mailu od soukromého a kvalifikovaný, certifikovaný podpis, využívání třeba jakoby různých aplikací typu Moje ID, 10minutového e-mailu, tak abychom odladili aspoň nějaká jako základní bezpečnostní rizika. V případě kyberbezpečnostního incidentu je potřeba prostě mít samozřejmě právě stanoven nějaký automatizovaný postup. Tady
právě vlastně v rámci toho grafu bylo zmíněno, že ne vždy každá organizace takovýto kyberbezpečnostní incident řeší podle nějakých bezpečnostních pravidel a postupů, tudíž jako velmi doporučuji opravdu jako zamyslet se nad tím, jestli není potřeba bezpečnostní checklist a prostě vytvořit si opravdu postup v případě kyberbezpečnostních incidentů. A pak samozřejmě ta nástavba v podobě těch školení a soft skills, což je prostě základ školení zaměstnanců, protože opravdu, jak se říká, takový ten starý ajťácký vtip, tak velmi často bývá problém mezi klávesnicí a židlí. Je potřeba na to neustále pamatovat. Ale protože vlastně gro té dnešní přednášky by se mělo zaměřovat na sociální sítě, tak já bych velmi ráda samozřejmě zmínila takové možná některé ty opravdu základní parametry sociálních sítí, které samozřejmě nám umožní opravdu spoustu věcí, nejenom v rámci firmy nebo v rámci organizace, v rámci instituce, ale samozřejmě i v našem osobním životě. Velmi často se to jako v dnešní době propojuje. Ty přínosy jenom namátkou, je to samozřejmě nestor usnadnění komunikace, sdílení možnosti textu, fotografií, videí, virální šíření napříč obory, od práva přes bezpečnost, promo, design, HR, že jo, a podobně. Ta rizika, která se samozřejmě tady na tohle navazují, tak velmi často právě prostě bohužel opravdu způsobují spíše samotní uživatelé. Jednak tím, že nikdo z nás prostě nerad čte podmínky jednotlivých sociálních sítí, velmi často třeba v případě, že jo, máme děti, rodiny, tak jako není respektováno nějaké omezení těch sítí, takže u dětí třeba věková omezení a vůbec, co je prostě takový problém, za což teda nemůžeme úplně my jako uživatelé, tak je vůbec jako bezpečnost a vhodnost těch sociálních sítí pomocí nějakých metrik security by design, že jo, což je prostě takový ten základ, který my nemůžeme odladit a na který by do budoucna snad jakoby měli přistoupit hlavně legislativci, tak aby právě provozovatele sociálních sítí a aplikací prostě udělali tenhle prostor bezpečnější, už tím, jak ho nedesignují, ale my sami osobně si můžeme samozřejmě na těch sociálních sítích hlavně chránit své osobní údaje, svou osobní nejenom digitální identitu, ale i tu jako psychosociální identitu a digitální stopu. Spousta z vás možná ví, ale v každém případě zase pro zopakování nějakých takových těch soft skills nástrojů, digitální identita je vlastně nějaký ten náš jediný identifikovatelný prostě údaj v tom digitálním světě. Určitě víte, že do budoucna, asi do roku 2030, budeme moci mít třeba své digitální peněženky. Už v současné době je možno v podstatě využít přístup přes portál občana a přesunout se opravdu tady v tomto do stádia digitalizace, výběr důchodu, prostě placení daní, komunikace s bankami, že jo, naši bankovní identitu všichni znáte, takže prostě oblast digitální identity už se běžně stala vlastně naší součástí. S tím souvisí samozřejmě přístupová údaje, ty naše jedinečné údaje, pak samozřejmě biometrické údaje, kam se nám do budoucna zřejmě promítne nejenom oblast teda AI, ale právě i oblast jako posunu v té biometrice. No a to, co může ovlivnit každý z nás, to je ta digitální stopa. To znamená prostě takové ty kroky, které za sebou prostě v tom digitálním prostoru a samozřejmě hodně na těch sociálních sítích jako zanecháváme, což je právě to, co jako každý uživatel by měl nějakým způsobem opravdu používat vědomě a bezpečně. A k tomu samozřejmě je potřeba právě jakoby využívat ty možnosti nějakých těch bezpečnostních a ochranných přístupů. Já tady v té prezentaci mám samozřejmě takové ty úplně základní jakoby nástroje toho, jakým způsobem se pohybovat bezpečně a účinně se chránit na sociálních sítích. Je to taková ta prostě základní kuchařka, jako jak řekneme, ale k tomu, aby se prostě samozřejmě každý recept jako zdařil, tak je vždycky k tomu potřeba jakoby samozřejmě, aby ten kuchař přemýšlel nad tím, co dělá. A tady je to úplně stejně. Nikdo vám nedá úplně jakoby jednoznačný návod na to, jak postupovat, jo, třeba v nějaké individuální situaci, kdy se něco jako děje. A to je vlastně takový ten základní problém, že my můžeme vždycky dát nějaký základní parametry, bezpečnostní parametry, ale ten člověk sám o sobě prostě musí k tomu tou svou obezřetností, bezpečností prostě přispět. Takže to je asi k tomu velmi důležité, je vždycky jakoby vědět, když už nějakým způsobem nevím, jak se na té sociální síti bezpečně pohybovat, dojde tam třeba k nějaké eskalaci nějakého konfliktu, tak spíš na koho se obrátit, jakým způsobem administrovat.
V souvislosti s těmi firemními zařízeními, tak tomu se jako dostanu, tam samozřejmě to pole je velmi tenké a ten led je velmi tenký a přímo se k tomu chci právě dostat za chviličku, ale teď ještě jenom takový úplně krátký vstup do kybernetické kriminality, už tady taky o tom bylo hovořeno. Oblast kyberbezpečnosti je vlastně takové to předcházení, že jo, tomu, aby se nestal prostě nějaký kyberkriminální čin, zločin. Kyberkriminalita v současné době velmi vzrůstá. Samozřejmě my všichni známe asi tu ICT kriminalitu, která je taková výraznější, protože podvodná jednání, různé výpalné v rámci různých útoků, že jo, na infrastruktury, tak to je něco, co je nám tak jakoby víceméně veřejně známé, a pak tady ještě máme samozřejmě tu kriminalitu ostatní. Ona vůbec není ostatní, protože mravnostní kriminalita je velmi zásadní a velmi úzce se nás dotýká, má velké dopady samozřejmě na jednotlivce, ale často ta kriminalita v oblasti té ICT, ta podvodná, jako velmi převyšuje, protože samozřejmě ty ekonomické dopady jsou tady v tomto výraznější. Tady jenom takový ukázání toho, jakým způsobem ta kybernetická kriminalita funguje a že prevence je vlastně ještě taková ta nástavba toho předcházení. Bychom viděli v podstatě, že máme tady nějaký tlak v rámci celkové té kriminality, a to je ten dopad, to je ten kruh, ten ekosystém, který souvisí velmi úzce nejenom s digitalizací na jedné straně, ale na druhé straně samozřejmě s dalšími technologiemi a disciplínami a i s naším digitálním povědomím, s našimi digitálními kompetencemi. Podle indexu DESI na tom Česká republika vůbec není třeba jako v tomhle špatně, v těch základních digitálních kompetencích jsme na velmi dobré úrovni, v těch pokročilých ICT skills jsme samozřejmě na tom hůř a je jako na čem pracovat, ale protože my jako máme často tendence jako vykládat, že na tom nejsme dobře, tak není to úplně pravda, protože i třeba v rámci preventivních programů jsme na tom velmi dobře jako Česká republika, minimálně v oblasti Evropské unie, a podobně jsme i na tom v těch digitálních základních skills, ale pořád to samozřejmě asi není úplně ten ideální stav. Kyberkriminalita v současné době, když se podíváte na ty čísla, tak od roku 2011, kdy kyberkriminalita byla v řádu prostě tisíců, je v současné době obrovský hype, že jo, nepomohl moc tomu ani covid, tomu zvyšování, a bohužel se obávám, že s nástupem právě jazykových modelů strojového učení, neurálních sítí, to číslo jako poroste. Vidíme, že za měsíc srpen 2023 už jsme byli na nějakých 13 000 skutcích, a vzhledem k tomu, že prostě víme o tom, že útok, že je schopno prostě kyberhacker udělat v řádu sekund a denně máme nápad v desítkách případů, tak bohužel kybernetická kriminalita je opravdu v současné době kriminalita, s kterou se velmi potýkáme. Co se týče nejčastějších typů nápadů i dopadů v rámci právě kybernetické kriminality a vlastně ochrany nebo potřeby ochrany právě těch infrastruktur, to znamená směrem k té kyberbezpečnosti, tak ty nejčastější útoky jsou samozřejmě investiční podvody, reverzní inzertní podvody, navolávání, smishing, útoky na ty infrastruktury, jak už jsem zmiňovala. A pak to, co se týká hodně i těch sociálních sítí a nejenom sociálních sítí, tak samozřejmě je to krádež identity účtu, krádež osobních a citlivých údajů, pak právě prolovení hesla. S AI si myslím, že velmi naroste prostě otázka porušení autorského práva. A pak jsou tady ty soft skills, věci, které se týkají hodně sociálních sítí, což je trestná činnost v oblasti předsudečné nenávisti, radikalizace, hate crimeu, sexuálního násilí, sextortionu, skemu a obchodování s lidmi. Tady je potřeba upozornit na to, že opravdu každý skutek v dnešní době v té oblasti offline má svůj nějaký reverzní přechod do oblasti online a všechny ty útoky se nám právě můžou promítat i v rámci implementace AI a AI generation do oblasti deepfakeů. A to je teď jenom nějaký začátek. Takže do budoucna si myslím, že tady je opravdu potřeba pracovat na infrastrukturách i v organizacích a všude, tak abychom byli schopni se bezpečně chránit. Co se týče soft skills, rizik a prevence, tak kromě těch právě hard skills, že jo, podvodů, kybernetických útoků, tak právě je to oblast sociálních sítí, kde se nám hodně vyskytují, že jo, deepfakey, dezinformace, fake news, konspirační teorie, hoaxy. A pak samozřejmě ta záležitost, která se spíš týká potom ne ale nás, ale třeba jako našich dětí, tak je to oblast prostě challenge, influencingu, youtuberingu a podobně. To je jenom pro přehled. Co je důležité zmínit, takže vlastně všechno tohle souvisí s nízkou mediální gramotností a s nízkým právním vědomím.
a nebudu se bavit samozřejmě o nízkých kyberbezpečnostních návících a právě proto je velice důležité se v té oblasti pravidelně vzdělávat. Teď tady samozřejmě nemůžu nezmínit v rámci sociálních sítí například právě varování NÚKIBu, a už to tady padlo jako ohledně třeba nějakého varování NÚKIBu vůči různým platformám. Musíme brát v potaz to, že kyberprostor je velmi agilní a že prostě všechny ty věci se tam opravdu velmi vyvíjejí v čase. Takže to, co bylo před rokem, už nemusí být platno dneska. Ty platformy se velmi agilně také posouvají. A co se týče sociálních sítí, tak on je teďka tady v tomhle populární právě TikTok, ale já chci upozornit na to, že jako nejenom TikTok je platforma, která jako neodpovídá úplně nastavení security by design jako tomu, jak by to mělo ve skutečnosti vypadat, jo, aby byl kyberprostor vlastně bezpečné místo. Ale TikTok je prostě platforma, kterou využívají hlavně právě spíš naše děti, že jo, dřív se hodně ještě používala k různému marketingu. A po varování NÚKIB samozřejmě toto jako opadlo. Potřebuji říct dvě strany mince. Je to velmi zásadní věc, protože opravdu si myslím, že je potřeba, aby NÚKIB toto varování dával, je velice dobře, že to dělá, ale něco jiného je, jakým způsobem je to nastaveno pro infrastrukturu a něco jiného třeba, jak je to nastaveno pro prevenci kriminality. V případě, že se nám z TikToku teď přemístí zhruba 2 miliony dětí na jiné platformy, tak to asi nebude úplně v pohodě. A pokud si vyberou jinou čínskou platformu ještě s horším zabezpečením, tak jako ono to vlastně není tak dobrý, jako když se nám pohybují na tom TikToku, kde aspoň víme, kde je máme. A není tady jenom TikTok, je tady třeba Snapchat, je tady Discord, kde já třeba vnímám jako úplně podobnou jako hranici nějakého rizika. A všechno nějakým způsobem spíš souvisí s nějakými algoritmy, které nám ty sociální sítě prostě nastavují a poskytují. Je potřeba vnímat to, že právě ty algoritmy, které v podstatě na nějaký bázi neuromarketingu fungují, včetně TikToku, protože nejenom TikTok vám bude předkládat nějaký obsah, že jo, budu-li sledovat zelený stromy, tak budu mít neustále nejenom na TikToku, ale na Facebooku zelený stromy. A v podstatě s tím souvisí takzvaný syndrom králičí nory, kdy se jakoby propadáme vlastně v rámci nějakého tady toho algoritmu níž a níž. A tím pádem potom nejsme jako schopni i v podstatě v rámci nějaké té sociální bubliny těch sociálních sítí odlišit, co je vlastně předkládaný obsah a co je námi vybíraný obsah, a to je velmi důležité jakoby na tohle myslet. A pak právě jako z hlediska právě toho té kyberkriminality a prevence je potřeba opravdu zjišťovat jako spíš, jakým způsobem je ta platforma zabezpečena a kdo se mi na ní pohybuje, konkrétně jako která sociální skupina. Z hlediska prevence a rizika, teda my samozřejmě považujeme jako téměř všechny sociální sítě s nějakým rizikem pro určitou cílovou skupinu. Jo, je jasný, že na Facebooku, kde se pohybuje starší generace a není to mrtvá síť, když jako, to je taky jeden z kybermýtů, ona je neustále populární pro určitou prostě věkovou skupinu. Ale samozřejmě, že Instagram, který jakoby je blížší prostě jinému portfoliu, má větší jakoby skupinu uživatel, stejně tak jako ten TikTok, Xko, Discord a podobně. Pro mě je spíš teďka momentálně otázka, co nás může čekat právě s nástupem AI, protože samozřejmě ChatGPT odstartoval celkem jako takovou zajímavou dráhu a já jsem zvědavá, kam to samozřejmě bude pokračovat. Velmi, velmi jako upozorňuji na riziko deepfakeu a myslím si, že prostě základem vůbec jakoby nějakého designování toho, jakým způsobem používat sociální sítě, je opravdu ten model toho algoritmu, který ta sociální síť využívá. To znamená, jakoby v případě, že mám nějakou komunitu, tak prostě třeba profesní, tak prostě tomu využiju LinkedIn, že jo, nebo Reddit, nebo prostě jinou další sociální síť. V případě, že prostě budu chtít sdílet svoje fotky a doufám teda, že bezpečně, tak asi využiju prostě Instagram. A v případě, že prostě mám tady jakoby svý rodiče, tak asi víte, že všichni jako ve věku třeba seniorů se víceméně pohybují na WhatsAppu. Jo. A teď je prostě otázka, jakým způsobem dosáhnout toho nějakého jako komfortu. Třeba v rámci firemní komunikace určitě je lepší třeba používat signál jako prostředek, přes který komunikuju v rámci sociálních sítí, jak říkám, je to o nějaký prostě profesní udržitelnosti té dané struktury té sítě. A pro osobní komunikaci zřejmě zase používám tu síť podle toho, kde se mi pohybuje jako většina
většina mých kamarádů, přátel a podobně. Vždycky bychom měli pamatovat na to, že ta síť by opravdu měla nějakým způsobem prostě dodržovat ta základní bezpečnostní pravidla, kam dneska opravdu patří end-to-end šifrování a jako zjistit si, která bezpečnostní pravidla a které prostě platformy tohle dodržují, je už prostě spíše víceméně buď na tom, kdo nás teda v rámci té organizace jako proškolí v té bezpečnosti, anebo na našem potom vlastním nějakým prostě uvážení v tom osobním životě. A tady se to prostě střetává. Jo? Ten firemní účel samozřejmě zřejmě budeme možná užívat jiné platformy, byť by bylo dobré samozřejmě využívat třeba například v rámci těch komunikací samozřejmě ty nejbezpečnější platformy a jak říkám, neustále se tady ta míra toho, jakým způsobem se posouvají platformy nejen pro online komunikaci a hybridní sdílení, ale i pro ty sociální sítě prostě mění, takže je potřeba prostě sledovat. Je možné, že do budoucna nebudeme mít takto populární platformy, jaké máme teď, a zase nastoupí něco nového právě s možností třeba využívání, že jo, nástrojů umělé inteligence, ale to je všechno momentálně jako hudba budoucnosti a my zase musíme pracovat s tím, co máme. Co je taková ta... Lucie, vidím, že už se blížíte ke konci, máme minutku do konce, tak ano. Takže prosím závěrečné nějaké shrnutí. Prevence a well-being a kritické myšlení je asi základ, co může jako pomoct odladit a teď už samozřejmě končím prezentaci, nechávám k dispozici a v případě, že jsou nějaké dotazy, tak ráda odpovím. Lucie, moc děkuji. Dotazy. Jeden máte v chatu, ten nebudu tady číst. Možná jenom opravdu, jestli velmi rychlý dotaz a velmi rychlou odpověď. Co byste doporučila neziskovým organizacím v souvislosti s tím, jak by měli chránit svoje sociální sítě nebo obecně, jak by se měli pohybovat na sociálních sítích, aby to bylo pokud možno pro ně i pro jejich klienty bezpečné? No, jak říkám, jakoby je to těžká otázka, je to vlastně obezřetnost a nějaká sebeobrana v tom prostoru, jo? Ale proto, aby vlastně byla celková firemní kultura bezpečná, jakoby vždycky, nebo organizační, tak je prostě potřeba nějak myslet asi na ten nejslabší článek. To znamená prostě, aby každý vlastně v rámci té organizace měl možnost mít přístup k těm informacím, že jo? A samozřejmě, pokud by byla možnost i k tomu, co už tady bylo jako ukázáno, finanční prostředky, kvalitní infrastruktura a jakoby posilování toho lidského faktoru, tak to je i klíč vlastně k tomu, jakým způsobem se bezpečně pohybovat i na těch sociálních sítích. Ty parametry té bezpečnosti jsou vlastně jakoby tady v tomhle stabilní a jenom je potřeba je specificky prostě implementovat třeba v rámci těch sociálních sítí. Stanovit si, které platformy jsou pro nás bezpečné a ty, které jsou pro nás uživatelsky přívětivé.